Kráčím temnou ulicí ke krásné dívce pláře, hlavu mám pod čepicí a zahalené tváře. Nikde ani člověka ne, všichni moc se bojí, já se ale nelekám, jsem odhodlaný dojít. Kráčím temnou ulicí a uvažuji dlouze, sirény jsou ječící, připomněly stav nouze. Přece něco dobrého v nás dalo by se najít, vážíme si blízkého a lidé pomáhají. Raší listy na stromech a štěbetají ptáci, rosa smáčí čerstvý mech, to jaro k nám se vrací. Přišlo trochu potají a najednou je krásně, spící květy vstávají, jen ulice jsou prázdné. Odbočuji doprava, kde dříve stály lidé, nyní stojí doprava, zastávky září klidem. Zastavili tramvaje i autobusy stojí, chtěl jsem moc za tebou jet a teď to musím dojít. Hvězdy jsou mraku, ty naše přání znají, prostí lidé z věžáků je k nebi posílají. V televizi hlásili, že mrtvých zas je více a že naše úsilí pomáhat nestratí se. Cestou myslím na lidi, co od rána jsou v práci, k čemu mám se podřídit a kam se rozum ztrácí. Mnozí dlouho nespali a zítra další dřina, v televizi říkali, že zachrání nás Čína. Jsem u tvého baráku, na konci cesty nejspíš, zahalen tmou soumraku, doufám, že ještě nespíš. Brzy dnes jsme vstávali, i zítra budem vstávat, v televizi říkali, že zachrání nás vláda, v televizi říkali. Já jsem si na ní vědom, že bychom udělali nějakou chybu. V televizi říkali. Zachránili jsme tisíce mrtvých. Ano, je to strašné, že zemřelo tisíc mrtvých, ale my to zkrátka zvládli. Chtěl bych proto poděkovat Čínské lidové republice. A to je to podstatné.